Přijel metr. Já ho mám, ale dobré, věřím, ale mi tam napadla, tak tomu to ještě neodchutí. dobré, ale vlastně Jo. Vážení hosté, v této době polední bych rád uvítal Mushin Dojo, kteří vám teď ukáží jejich ukázku bojového umění. Předám mikrofon, řeknu vám to mnohem líp, než to dokážu já. Ahoj. My se teda Dojo, začínáme na Praze a na našich tréninkách se věnujeme starším školám, a vlastně v rámci vystoupení jednak tady mám nějaký závodní dobrovolníci, který pár českých bodech, a jednak teda vidíte ukázky, tak jak se dochoval do dneška vlastně v těch školách, které jsou předávány od 15. století, jezdíme si všechno do Zvíja, to bystrá, jezdíme si všechno do Cviami a další dnes v Rakousku. A nějak nebo co je vlastně v těch školách, v rámci toho dnešního roku organizátory, to je vlastně druhý emblem Čechtěvu, který vystoupení, nebo vlastně nevystoupení já, to znamená, Děkuji za uvedení a děkuji za přišli. Doufám, že jste si užili a že se mnou rádi vám ukážeme naší školu. A začneme, vlastně náš program bude zároveň obsahovat bojové ukázky, kde vám ukážeme naše kata a bude i prostor pro dobrovolníky, pro interaktivní aktivity, které si můžete vyzkoušet. Černou vyzkoušíte si i tradiční ninjovskou zbraň kusarigamu, s ním pracovat. A tedy začneme společnou úklonou a svinou. Ještě mi napadá dodat jako takovou lehkou motivaci, vzhledem k tomu, že nás je tady míň a zároveň jsme svědomí toho, že teda se do toho tématu trochu víc třeba může to být zapojatí. Vzhledem k tomu, že většinou vystupujeme třeba na venkovní festivaly, kde samozřejmě kulturní výzkum až taková není. Takže chci ještě říct, že není to úplně tradicí, řekněme, na první vystoupení nebo našich vystoupeních, ale děláme to dost odlehčeně. To znamená, kdyby měl někdo nějaký dotaz, tak určitě je možný během vystoupení zvednout ruku a je velká pravděpodobnost, že se na vás dostane. A třeba z toho rovnou vznikne nějaká zajímavá diskuze nebo tak. Protože my samozřejmě, my se vám snažíme jako nějakým způsobem to přiblížit, ukázat a prostě předvést teda to, co byste třeba chtěli vidět, ale nikdy prostě nepodchytíme, co vlastně vás třeba zajímá, nebo co vás může trápit, nebo co je vaše hlavní náplň, řekněme, toho vašeho zájmu ohledně japonských zbraní. Takže kdybyste někdo případně nějaký takový dotaz měli, i kdyby vám to přišlo jako drzí nebo hloupý, prosím vás, myslíte se, nepříjte se, kdo to necvičí, kdo se něco ptá, tak samozřejmě neví a prostě jinak blaho neštěstí, jak se říká Zimmermanovi. Děkuji a začneme klonou. Stejně jako každý trénink, tak vystoupení začneme klonou, že vlastně teda jde o projev nějakého jednak pokračování v tradice, jmenujeme, že vlastně teda cvičíme a vlastně přeladíme se na to, že teda přichází čas tomu tréninku v rámci vystoupení, tak to zároveň taková pomalý na začátek a nakonec.
Říká se, že Udo začíná stej a končí stej a Ray je slovo, které symbolizuje vlastně respekt, oporu, úctu, případně nějakou zdrženlivost, takové pro nás takže začínáme tady s Ray. Tak, vystoupení startuje Unek s Honzou, moji vám nejstarší studenti s nějakými 7 lety praxe a předvedou kenjutsu, to znamená umění boje s mečem z prefektury Chiba, tak jak se ho učili samurajové od doby založení školy Gatori Shitoryu, to znamená rok sportovací 1447, takže opravdu to nějaká doba, ale vidíte teda spojení. Samozřejmě nedochází tam přímo se tou těla. Vlastně to vysvětlení je takový, že se tady učíme jednak jako kontrolovat střed, kontrolovat toho protivníka. Z pravidla ukazujeme takzvaně až ten druhý pohyb, nebo až ten poslední pohyb. Kata jsou skryté takzvané bunkai waza. A bunkai waza jsou teda praktické záležitosti, co by proběhlo v reálu, pro nějaké vyskání na ruku. Ale je to neustálý souboj o kontrolu toho středu. Práce s prostorem, s časování a samozřejmě teda kontrola vlastního chodu. Hej! Hej! Můžete si všimnout, že se v rámci sekundů meč příliš neprotáčí a nenapřahuje se za hlavu. Důvod tomu je jednoduchý, v rámci teda, když to dojde techniku omoté, to znamená třetí strana začátek, co se učí vlastně nováčky, tak bojovníci měli mít na hlavě přilku s vysokým alizatem, to znamená, že bylo možné se zapřehovat. Třetí sestavu a přijde ještě čtvrtá montačí.
taky vám kluci přidali rovnou ukázku takzvaného digéko, nebo volného souboje. Volné improvizace na nečekané pohyby. Děkujeme za pozornost. Rovnou připomínám, kdyby tu byl nějaký rychlý dotaz, určitě se můžeme pověnovat, když tak zvedněte ruku, tady v těch časech je vás jim příležitost a můžete pokračovat. Teď přijde Marek a Honza ukáží vám techniky z dlouhou Bo a je to příprava na práci a dotaz. Jo, to bude prostor na interaktivní akci, teď ještě máme blok na ukázek. A tohle je vlastně Bo, to je vlastně půl, je to vlastně příprava na boj s dřevcovými zbraněmi. A vlastně tady standardní délka, jak ukazuje Marek, vlastně tak standardní délka japonského boje, těch 180 cm. A my jsme asi jediné dojo na světě, které ty zbraně prodlužuje, protože aby ten pohyb vlastně vypadal, fungoval stejně, tak když se vezmete 150 cm Japonce a nás 190 cm Evropany, tak když bychom cvičili se stejnou holí, tak ta technika pak nefunguje, nebo vypadá prostě vypadá divně a je to prostě, musí se tam nějak to doopravovat, že to nesedí. Takže tady pokyny máme delší a tedy poprosím Marka a Honzu přední Bojutsu.
děkujeme za to Vojčucu ze školy Tutorius. Tady se učíme právě práci s dlouhým vočkem, jako přípravu na nabínatu a kary. A nyní bych teda pozval ještě k Káju a Šina, předvedou techniky z naší nové školy. Ta je budou karty s takovou 3/4 holí šipou. Ta je něco, víte, je to něco mezi tou gambou, mezi tou dlouhou jako holí a vycházkovou holí Joe, kterou možná znáte i z jiných škol. Tak a uvidíte v nich 6 technik šipou. V Japonsku v rámci školbojových umění tak je šimbo relativně vzácné. Zpravidla se dopovaly spíš techniky s dlouhou holí, a nebo teda rovnou s nějakým holou. Typický šimbo můžeme najít, pokud se nepletu tak, v Ujinganu, ale jinak v zásadě mimo rodinnou školu Takenoširiu a všech škol, které z nich sešly, z kterých teda není málo, vlastně šimbo de facto nachází. Je charakteristická pro opakované údery na spánek a na kopník, můžete sledovat. Takenoširiu vznikl 1532 při střetu s horským střetem Ringu a právě od něj, nebo respektive od mistra, který vlastně byl právě tím střetem inspirovaný, vznikla založená škola Takenoširiu. Takenouči je další čtení stejného jména, jako je Takeuchi, které dneska můžete najít často třeba na traktorech. To znamená jedna svět. Děkujeme za pozornost, děli slyšíme. Škola japonská, taky Takenoširiu, katory pracují s mečem, s katanou a teďka Honza vám ukáže techniky katory Shitoriu, tedy techniky nasení, techniky vlastně z takového charakteristického posetu a techniky na stoje z nasení meče. K vlastně patří úklona, každá škola má svoji specifickou úklonu a stejně jako na začátku tréninku, vlastně při té úkloně se předpínáme mysl do toho, že budeme držet v ruce smrtící zbraň a zároveň to je vlastně ústav, tradici a prostor pro přepnutí mysli do koncentrovaného stavu. Tedy nasení.
jsou pro japonské školy velice charakteristické. Dochovaly se téměř v každé škole, kterou dneska známe. A v podstatě původní smysl bylo formát, řekněme, takové samurajské sebeobrany, která šlo o nějaké rychle řešení situace, která nastala při nějakém běžném po ulici, když situace je zasazený. A v dnešní době se z JAI stala spíše teda záležitost umění a nějakou metodnou přednesu práci. Setkáváme se se spoustou různých přístupů ke cvičení JAI a často bývají hodně striktně stylizované nebo standardizované postupy pro to, jakým způsobem by se mělo projít konkrétní pohyby. Zároveň v Neijutsu si učíme práci s tím železným mečem a říkáme si na váhu, protože proti pokynu to je docela rozdíl. A zároveň velmi intenzivně a vlastně mě jste viděli už na tady San Dojo, krásný. A nyní teda potřebujeme dobrovolníka, nebo dobrovolníky, kteří budou hrát roli ninji, infiltrující nepřátelský hrad. A pomohou nám zachránit tyto zajatce, jistě uznáváte, možná, někteří z vás znají. A budete mít jedinečnou možnost vyzkoušet si práci s usarigamou, ninjuskou zbraní, která tradičně měla závrší, které se dalo házet po soupeřích. A kamo, tedy srp, kterým se dá bránit, určitě pokud jste byli tady v táboru nebo nevím, kde to je dneska, ale určitě vám tady je vystaven na ten surf, který je vystavený. Takže prosím už první dobrovolník, tak prosím velký potlesk. Dobrovolníka. Dobře, tak... Není to domluvený, přihlásili se sami, jo? Tak tam je dobrovolník. Dobře, budete po jednom a vaším úkolem bude tedy zachránit 3 zajatce. Dostanete, nebo tak vlastně, když jste 3, tak můžete každý jednoho. A potřebujeme teda stráže ještě, když budou, jo, tak máme, jo, takže stráže dostanou tedy meče, dobře, připravení a první ninja dostane kusarikamu, dostane za školení, jak použil kusarikamu. Takže všichni připravení. Dobře. Tak, první úkol je zachránit tamhle naši čarodějku Marisu z PC-98, touhou, už nás máte. A takže prosím, tamhle ninja
strážce, zbývá poslední. Ano, výborně, výborně. Porazil po velký bezpečně na místo. Další ninja je na řadě. Poprosíme, ať teda začne v levé části teda podia. Stráže cílem bude tady vězení máme, dobrý. Prosím. Takže všichni připraveni? Tak. Stráže, chyťte ho! Ano, správně, k Poseligamu se dá chytat ten meč a odzbrojit protivník. A výborně, první strážce chytě. První strážce. Výborně. Strážce to chytí, já si myslím, že se to chytí. Ninja bojuje od souboje, nelítostí. Ano, využití závoží, výborně. Tak prosím, prosím. A prosím, třetí dobrovolník. Že dostává zaškolení do Poseligomy. Že je připraven, stráži jsou taktéž připraveni, tak můžeme začít. Ano, Ninja rozmotá Poseligomu a připraví se. Tak, pančíme! První strážce, škodě. Ninja má ještě pár životů, ještě může pokračovat. Tak, ano, utočí na meč, správně, když jsou chytí tím záložím. Výborně, odzbrojil stráž. Potles. Já poslední strážce. Ano. Podobně na to závoží bývalo kovové, takže zásah tím závožím nebyl moc příjemný pro soupeře. Tak, výborně velký potles, dobrou stráž. Byli úspěšně zachráněni z hladu. Tak a chcete ještě máme prostor, další dobrovolníky, další chcete si vyzkoušet práci s Poseligamem? Ano, tak prosím, pojďte. Ještě dva. Jo, takhle.
Když nás nekdy se bojíme. Takže teďka přijde zlatý bod programu. Zeman zkušební bojovník samuraj se nyní utká se třemi našimi strážci. Tak uvidíš, jak to bude. Očekávám se. Bojovníci už jsou nervózní, připravují plány. To je ta strategie, jak ten Miyamoto Musashi vždycky přišel o 2 hodiny později na ten Mezi tím se tady rozmýšlí, jestli to vůbec stojí. Třeba řádně připravit vybavení. Můžeme? Se na to. strašné věci, tak jako mojí omluvu vašemu dožovnímu mám velkou úctu a moc jsme rádi, že se s námi kamarádi teda ukázali do toho kusaníka a musí nám pracovat i trochu jinak. Pokračujeme s třetím bojovníkem. Tak, jsme připraveni, můžeme na to. Strážci jsou rozjetí. Delikní jednotky jsme už odešli. Ještě mám posledního strážníka. Kdybychom uzavřeli tuto aktivitu a pokračujeme teda bojovými káskami a asi teda, jak nám vychází čas, můžu zeptat? 25 minut, výborný. Tak budeme pokračovat technikami s Nagou, to je s Magnatou z školy Nagi. Tak a
předvedou vlastně Marek a Honza tam předvedou techniky Tory s japonskou hlavnou pusou vlastně. Na konci bylo ostří na dole ratišti a byla to sekací. Právě ano, ještě se může vidět, tady pan Zeman přináší vlastně kovovou, vlastně Kusarikovou, nebo chtěl by o ní říct pár slov. Že vstupuji do příchodu, byl jsem příliš pomalý, jenom jsem chtěl ukázat, jak vypadá historická Kusariga má, takže no to vypadá jako taková legrační věc a tuhle ostrý jak břitva závaží je dostatečně pádný na to, abychom s tím rozbili kokosový ořech nebo soupeřovou lepku, takže takhle vypadaly ty. Děkujeme za ukázku. A následuje teda Můžu ještě dodat jako lehkou vsuvku další věc, kterou tady trošku experimentujeme v Praze, jednak si prodlužujeme zbraně a povíme žádný jiné dočovat s tím, co jsem viděl, co se nemělo, měnit nějaký standard, řekněme v rámci cvičení pro. A druhá věc, má takový velký experiment, tady případně pro někoho docela citlivé cvičení, tak jsme zkusili přidat na velké minuty, to znamená vlastně také výběžky, které pomáhají najít správný produkt, případně sdílení. Zatím je to ve fázi prototypu, ale nemůžu si to vynachválit, protože si udělal trošku moc velký. Takže je to někdy trochu těžký držet. Budeme na to ještě pracovat. Držování hodíte na vína záleží od dnešní. Můžete si všimnout, napínaté, jak je dlouhá stráň, se pracuje oběma konci, právě nejenom tím ostatním, ale pokud jste někdy viděli historickou napínatku, tak na tom jejím konci bylo to nejvyšší stupní, tam byl takový konec, nebo často i nějaké takové malinké, takový půlměsíček, po který se taky na to opírala a kterým také šlo soupeře zneškodnit. Třetí kartu, právě tady
nebo její podnože, třeba šošovi či harakiriu. A tou sochu je tedy dlouhá díka, dlouhý nůž. Může symbolizovat samozřejmě tanto, které bývalo kratší, případně bodačí, trochu delší, a nebo yoroi doshi, které většinou bylo podobné velikosti, to byla nůž používaný na dodání do stavební zdroji, a v případě kousku tak se k ní váže lidská tradice nebo legenda vzniku školy Takenou Cheryu, kdy vlastně místo Kisamori se setkal se střetem a měli spolu krátký souboj, kdy Kisamori měl meč a střet měl právě jenom vlastně kus větve do délce kokusoku. Ten souboj samozřejmě teda skončil tím, že Kisamori byl poražen, ale se mu nechal mu život. Hodně zápasové, hodně převodové vlastně techniky kokusoku a vlastně teda zároveň ta přímové délka kokusoku měla být přesně polovina toho standardizovaného pinu a je to právě z toho důvodu, že po tady tomu souboji jako součást toho předání, které dal naši historii zakladateli, tak bylo to, že meče jsou příliš dlouhé na to, aby se sebou tahali vlastně a neužitečné souboji může proti muži, a že lepší je mít právě kokusoku. Různé styly reakce na podnutí nožem, případně na seknutí ze zhora. Experiment, že ukážeme vám vlastně jedno kata z jaijutsu a ukážeme vlastně momenty, které se v ním
za tou kartou, protože každá karta popisuje nějakou situaci nebo nějakou výměnu a v každém momentu té výměny jsou možnosti, co se dají dělat. Takže nejdřív teda ukážeme celou kartu. Tak první, co děláme, je, že chytneme meč se soupeřovou rukou a odkloníme ji pryč. Soupeř se buď pustí už tímhle, tak, a hned jak se pustí, tak mu vrazíme do břicha na Suikecu kaširovou meče. A když tam ještě je, tak ho zakončíme takovou sekem na hlavu. Tak, to je první variant. Když se podaří meč vysvobodit. Když je ale soupeř neústupný nebo drží oběma, tak pouhé tady to stáhnutí do boku nebude stačit, takže musíme muži nějaké schodit a pak až můžeme útočit na Suikecu tím ruškou, takže cukra kašir. Pak, pokud se soupeř stále přibližuje, tak už dostane tady tím prvním vytasením špičku meče a pak právě dostane sek hlavu. Je situace vyřešená. A teď právě to je musika Chidori, to je vlastně Shibori, to je vlastně rituální odhození krve, to je modlitba, vlastně zároveň kontrolujeme i meče, koukáme se na našeho společného protivníka, jestli třeba ještě něco nedělá, tak pořád jsme aktivní, není to vlastně ještě nějaká odpočívací už jako stav, kde je pokoji. A až právě, když zatasujeme meč, tak až teď vlastně můžeme pomalu vlastně zase vyklidnit situaci. Zatasíme meč a kata skončila. Děkujeme. Kolik nám zbývá času? 10 minut. 10 minut, tak výborně, tak to je další čas akorát na poslední interaktivní aktivitu. Potřebujeme opět dobrovolníky. Tak. A jeden dobrovolník bude aktivní a bude k sobě mít 3 rádce. Postupně se pak můžete samozřejmě vystřídat. Takže rádce se prosím sednout sem. A náš aktivní dobrovolník bude vlastně v roli uteklého slepého vězně. Bude mít pásku přes oči, nebude vidět. Budou po něm stráže, budou na něj učit stráže. A role vás, jakožto rádců, ještě potřebujeme 2 rádce, ještě prosím, někdo? Ano, super, výborně. Budete mít taky prostor, pak samozřejmě i toho vězně. Tak jejich úkolem je svému slepému kumpánovi radit, pokud na něj jde útok. Tak se připravuje a z obou stran, nebo ze předu, ze zadu,
budou na něj chodit stráže, zase budou moci zabránit úniku. Já navedu na střed. Já navedu na střed, prosím. Ideálně před. A rád si tady, takže posadku, abyste si prosím vás takhle dořadili. Tady druhý. No, tak jo. Se slyší? Všichni jsou připraveni a můžou teda nastoupit stráže. Stráže se připravují ještě. Tak. Stráže jsou připraveni a začněte. Pažuje, chyťte ho! Nesmí uniknout! Zleva. Ano, správně. Za tebou. Krásný. Zepředu. Dole. Zleva. Ano, fakt. Zleva. Levo. Stráže, dělejte něco! Nesmí uniknout! Záda. Dozadu nahoru. Ne. Vepředu. Teď přece nevidí, koho musí chytit. Levo 2. Levo. Dolů. Pravo. Za tebou. Zepředu. Záda. Tak poslední strážce útoky, spolu třeba na něj. Levo. Tak dobře, tak těch pátý potles, kde se jim chyt unikal. Zdárně. Tak, další. Někdo dělat? Připraví, stráži se můžou propojit. Tento vězení bude vybaven dodači, loukačem. Získal výhodu. Výborně. Stráže připravit. A chyťte ho! Končujeme! Pravo. Výborně, hned první návrh. Jsem vězeněčem přijány. Záda. Pravo. Levo. Dole. Vepředu, úplně vepředu. Strategii. Obou stran. Ale nemají šanci proti takovému předému samurai. Vepředu. Tak poslední útok se ještě objíte. Levo. Objíte jí. Tak jo, velký potles, velký máme prostor další ještě dobrovolník. Další se připraví. Ona už je taková. Máme čest té stráže.
Stráže, chyťte ho. Za tebou. Záda. Přímo. Útočník boju. Za tebou. Zprava. Zleva. Zada. Záda. Vepředu dole, úplně. Zleva. Záda. Levo. Zada. Levo. Záda. Zada. Dívám ruky. Ještě. Nahoru, ty ještě, hledej ho, vepředu. A znovu záda. Za tebou. Bojte, bojte. Tak ještě máme prostor časový na jednoho dobrovolníka. Ještě jeden dobrovolník. Ještě. Tak to ještě zvládnu dva, jo? A jo, vlastně moc. Když se tím si vychodit zemí. Tak já poslední. Tak se podíme postavit. Krají. Krají. Jo. Před tebou. Ano. Zadu. Dva strážci jsou dole. Levo. Leva. Zadu. Pravo. Dole, pravo. Levo. Moje levo. Záda. Zadu. Okay. Pojď záda. Pádali strážci. Záda. Zadu. Zase zadu. Zase záda. Levo. Pravo. Záda. Dívám proti strážců. Dejte do toho vše. Napředu. A vzadu dole. Ještě níž. Vlevo. Počkej, kde to dělat, to strážce? Vlevo. Ne, zprava. Zmazaný strážce, tak jo. Gratulujeme. Děkujeme všem dobrovolníkům a práci. A nyní provedeme tradiční úkol. Děkujeme. Cvičíme v Praze, pondělí, středa večer, 19.
nás najít stránky samurajská-škola.cz, případně mushidojo.cz, nebo nás najdete na Facebooku, kdekoliv jinde, kdybyste se chtěli přijít podívat, první trénink je zadarmo. Děkuji. Já utíkám. Tak. A opět už dneska podruhé děláme přesun přes moře z Japonska do Číny a s reprízou vystoupí Martina Slabá, Tajti Studio a už stejně tradičně jako předtím si vám sama řekne, kdo je a co vidíte. Honzo, víš co s hudbou? Já srdečně vítám, já jsem Martin a cvičím Tai Chi. Tai Chi, když se to možná nezdá, nebo tak tady u nás naše možná příliš neznáte, tak je tradiční čínský bojový umění, jak už teda právě zdá se to na území Číny a už je to nějaký ten pátek, co se mu lidé z generace na generaci se předávají a neví se jeho cvičení. Ačkoliv jsou to bojové tak většinou je u nás známo pro své blahodárné účinky na lidský organismus, pro ty zdravotní efekty, které se sebou přináší. To podatkům, že vlastně opravdu vznikla to bojové umění, takže ty zdravotní účinky, které do sebou nese, jsou v podstatě vedlejší efekty toho cvičení. Ono totiž, když teď přežijete, tak vám se okamžitě poučíte, co cvičíte, protože je vám prospěchu vašeho zdraví. Každopádně já jsem Martin, asi 16 let jsem se věnovala tady závodně. Vyhrála jsem 11krát mistrovství Evropy, stala jsem se více světa. Šance, že bych mistrovství světa vyhrála